Mí drazí známí, neznámí, právě se nacházíme na 5. Avenue, je páteční ráno, 8. května, den osvobození. A já si to kráčím na lekci akrobacie na závěsné obruči. Čeká nás krásný pátek, krásný den, krásný víkend a následně poslední 4 dny, takže krátký týden v New Yorku předtím, než odlétám. Z důvodů, které snad brzy vysvětlím, prozradím, vyjasním, do Česka. Do Česka moc se těším, protože to bude vlastně takový jediný blok mého léta, který strávím jednak v Evropě, ale hlavně v Česku, v Praze a v Ostravě, kde mám rodinu a odkud pocházím. To znamená, že nás čeká teď pár intenzivních dní a nocí a jdem na to. Kávu z bodegy máme. Právě přicházíme k... Aha, tady je Flatiron. Takže tady Flatiron a tady a dámy a páni Madison Square Park. Jdeme ještě rovně. No už mě docela zajímavé, já jsem zvykla se pohybovat v té svojí jedné hodně omezené oblasti toho New Yorku, tak stačí se posunout o 10 bloků výš a najednou skoro bych řekla, že ten ranní crowd, který tady zaplňuje ulice, je úplně odlišný od toho na úrovni třeba Greenwich Village a všech těch vesnic nízkých. Mám 15 minut před začátkem, takže jsem se tady ještě na chvilku zastavila a vyřídím si pár mailů. A mezi tím tady normálně chytím i nějaké opálení, trošku barvu do toho mého bladého obličeje. Tak já jsem se právě převlíkala, začínáme za 1 minutu, takže jdu na to. Držte mi palce. Poslušně se hlásím po ukončení hub 1,5 hodiny. Jdem na to. Tak jdeme. Tak přezouváme a jdem dál. To byla strašná zábava, ale já jako totální hotentot jsem přišla v kraťasech a mám totálně popálené nohy. Odcvičeno máme pro dnešek, odtančíno, odcentrováno a pokračujeme. A pravidlo je, přátelé, kamarádi, takové, že druhý šálek kávy, či zeleného čaje, či mači, či Red Bullu, či... Hele, Red Bull nepiju, to nevím, protože jsem řekla, Coca-Colu mám ráda. Prostě žádný další kofein po prvním hrnečku kávy ráno nemůžu pozřít do té doby, než neskonzumuju další jídlo. To znamená, že já se tady teďkom sednu s výhledem na Flatiron, která byla teďkom po 8 letech, začíná být pomaličku odhalená konečně spod těch konstrukčních prostě věcí. A jdu se tady dát cvičnu. A pak někde po cestě případně kafe, ale prvně se jdu najít. Teď akorát zašlo sluníčko, začíná mít trošku chladno. Ono zase vyjde. Už je tady. Co jsem říkala? Já jsem vám to slíbila. Ale z každé propasti vždycky přijde. Takhle je to. Takhle je ten život. Nahoru a dolů. I když na chvilku zajde, tak pak zase vyjde. Koupila jsem grounds hovězí a jakoby sekané, podle mě. Ground beef je sekané hovězí. A běžíme dál. Ještě jsem se přišla pro Whole Foodsu, pro oříškové máslo, protože já jsem se ho včera kupovala ke svačině. A s nějakou jako záhadou se mě prostě někam ztratilo v kabelce. Já to nechápu. Ono mi muselo třeba vypadnout, když jsem z té kabelky asi tahla něco jiného. Já vám právě ukážu, jaké pakety takové milé, malé si kupuju, když jsem takhle na běhu v průběhu dne. Oříškového másla a dávám se třeba s ovocem, později ještě o jednu řadu dál. Tady vidíte to, tenhle ten výběr, to mi přijde prostě strašně miloučké, že si vlastně můžete vybrat co a třeba prostě si jen koupit jogurt a dáte to do jogurtu nebo s čímkoliv, to máte rádi. Můj nejlevnější je mandlové máslo s medem a to tady zrovna nemají, takže jsem vzala burákové máslo. Které tohle, které nemám ráda, no, ale tak co neděláš? Ber co je, nebo neber nic.
Je už daleko později v tom pátečním dni. Máme 7:30 večer, já jsem teď v Brooklynu, kde jsem právě teď byla na vernisáži a projekci mých kamarádů a ona je Američanka, ale on je on je Slovák a jsem tak československy strašně pyšná, protože to bylo strašně krásné. A teď už teda jedu domů a jdu stavět kuchyňský stůl kovový, teda nerozový, no. Ale bylo to super odreagovat se takhle. Musím se přiznat, že jsem kvůli tomu ještě zrušila dnešní jako jiný večerní program. A zítra i pozítřek zítra sobota nedá, kdybyste náhodou nevěděli, co je po pátku, ale mám docela jakoby sociálně společensky nabitý, takže dneska bych ráda stihla nějaké vybalování a stavění právě toho stolu. Po cestě, ještě než jsem šla tady, než jsem ještě šla domů, tak jsem si stihla zajít do Container Store pro nějaké organizátory a další věšáky, takže v ideálním případě bych se dneska dala dokupy ten byt, skříň, vybalila si ty kufry, věci, postavila stůl, ať tohle je trošku ambiciozní, tak uvidíme, co se stihne. Tak jo. Tady byla ta krásná vernisáž a hele, tohle je Brooklyn. Jakože nedělám vám exkurzi, jako by jsme byli samozřejmě v jiném státě, ale jako je to o dost jinější atmosféra a já to jako třeba miluju. Já tohle jsem byla konkrétně v Bushwicku, ale možná bych vám kecala, protože já jsem nastoupila na metro, vystoupila jsem z metra a tady hned kousílínek byla už ta vernisáž. A tuším, že jsme v Bushwicku. Každopádně, co jsem chtěla říct je, že když mám pocit, že je tady taková narrativa, že jako už žít in the city, což je Manhattan, jakoby není cool, samozřejmě je to strašně předražené, blablabla, a Brooklyn is the place to be, tam se všechno děje, tady se všechno děje a pořád se to jako porovnává, jestli tam to je víc cool, tam to je víc cool, kde se jakoby čeho víc děje, blablabla. A jako za mě, můj skromný názor je takový, že Brooklyn je úžasný, ale není to jakoby, je to prostě město samo o sobě, no. Já bych to vůbec se nesnažila ani porovnat a už vůbec ne jakoby spojit dohromady do nějakého jednoho nadřazeného jako tématu kategorie toho New Yorku. Jsou to za mě dva ne naprosto odlišné, ale dva velmi distinktní jako distrikty a životy a doopravdy jakože prostě ne černá a bílá, ale fialová a oranžová. Jsou dobré barvy, to jsem celkem trefila. Už nám tady krásně zapadá sluníčko. Tak to možná, jo, já jsem akorát přijela jiným vlakem. Ale bych přijela tím vlakem, který jede přes Williams ten bridge nebo Brooklyn Bridge, že by to byl strašně krásný výhled. Tak jdem zpátky. Ale úplně akorádek na zavolanou. Já jsem teď asi strávila hodinu ještě v knihkupectví a odnáším se 3 knížky. Ono totiž jedna nevýhoda toho, když se člověk přestěhuje do zahraničí, nebo jako když se nestěhuje úplně ve velkém, tak je to, že se musí znova budovat knihovnu, protože zrovna ty knížky se docela těžce a draze stěhujou, a to především přes oceán do Ameriky, takže to jsme pořídili, ne, že byste si mysleli, ne, teda ať si myslíte, že jsem úplný debil, co ještě nečet, ale ty knížky tady nemám, takže Inferno od Danteho a pak jsem koupila 2 různé verze, prostě 2 různé překlady. The Tempest, Shakespeareovky. Takže tak. A pak tam byla ještě taková 3. tupá verze, jakože s překladem do moderní angličtiny. To jsem si řekla, že tuhle tu dětskou obrázkovou knížku asi bych se styděla číst někde na veřejnosti. Možná tak v pohodlí a bezpečí.
mojí vlastní vany, ale nechala jsem to tam. Mám dvě verze, protože každá tam měla trošku jiné výklady a trošku jiné interpretace. A jelikož já se potřebuju dostat co nejvíc k samotné esenci jeho duše, toho, jak on to zamýšlel, sám autor, tak čím víc interpretací, variant, verzí člověk může samozřejmě načíst, tím je to lepší, nebo tím víc informovaná ta moje vlastní interpretace. A pak může být, jsem poněkud unavená, ale šťastná, unavená, tak spokojeně. Takže bych každým momentem mohla usnout. Je takové za pochodu. Že bych mohla jít i se zavřenýma očima.